Takže ahoj lidi, vítejte u prvního dílu Minecraftu, jak udělat ohňostroj. Takže ukážeme si, jak udělat takový běžný ohňostroj, možná to někde vidíte na internetu ještě. Takže dáme si sem pracovní stůl, otevřeme ho. Tak, do pracovního stolu si dáme sem střelný prach. Sem si dáme to světle modré barvivo. A vznikne nám tady jaká Firework Star. No, malá zatím je, já vám pak někdy možná vám ukážu v jiném dílu větší, pak. A takže to máme jakože, to je jakože jádro. Tak si dáme sem, no necháme tam střelný prach, dáme sem jádro, vezmeme papír a vznikne nám tady tato raketa. Jo. Takže všechno, co k tomu potřebujete v podstatě, já už jsem jakože měl nachystaný, aby mi to trvalo díl, tak je papír, střelný prach a prostě nějaký to barvivo si vyberete. A je to udělat i namixovaný, já vám to tady ještě v tom díle zkusím ukázat. Takže, možná teďka nepůjde moc dobře vidět, ale takže se vezmeme tu fireworku. Udělá to takový efekt modrý, celkem slušný. Tam tady udělám víc. To jakož to není zase tak pěkný, když to máte ve dne. Takže teď si uděláme tu mixovanou. Já si skočím ještě do inventářu, prosím vás, jakou si tam hodíme. Tak si sem třeba dáme červenou, to se mi taky trošku líbí. Toto není jakože barvivo, ale dá se to tam taky přidělat. Takže jdeme zpátky do toho, hodíme si sem kovou, třeba tady na první to dám, pak si sem hodím. Tam to byla modrá, to už nemám, tak třeba fialovou, tam mám fialové barvivo. Tak, teď si sem dám střelný prach, vznikne mi tady zase taky malá, oddělám, nechám ten střelný prach, dám to semka, vezmu si sem papír, počkejte, no všechno. To mám, já si jenom vezmu, tady ne, zpátky senka, tady někde mám tu raketu, ne, Firework Star, mně se to nějak posralo, tak čekejte, papír, prášek, tak, vezmeme, hodíme senka, odejdeme a máte tady ten efekt, dívejte se, ale to nejde moc vidět. No, počkejte, jo, já mám blbou raketu, to je ta modrá pořád. Tak máte tady ten efekt, jo. Jako celkem je to krásný. Jo, takže je to v pohodě. Takže uvidíme se potom u dalšího dílu. A nebo počkejte, já vám zkusím, co bych vám ještě mohl ukázat. Možná, jestli najdu tak prvky, které vám to zlepší, jo. Tady to není. Takže já jsem ještě do nástrojů. Zlepší vám to peříčko, pírko vám to zlepší. A pak ještě jedna, to tady myslím nemám teďka. To vám ukážu v příštím díle. Jo, až budu mít to, takže naschle.